Ahoj, tady Dušan z kanálu Kdepak jsme a vítám vás u dalšího videa. No a protože máme 13. srpna, tak to znamená, že náš kanál slaví výměsíčí. To znamená, byl založen 13. prosince 2020, no a my si každého 13. dne v měsíci připomínáme právě založení kanálu. A většinou je to tak, že najdu na GeoGuessru nějakou mapu, která mi přijde zajímavá, atraktivní, neobvyklá, z jakéhokoliv důvodu. No a dneska jsem si pro vás připravil mapu, která v angličtině se jmenuje Countries you never get in GeoGuessr, což znamená státy, které nikdy nedostanete v GeoGuessru. Já už jsem tuhle mapu hrál a můžu říct, že není úplně pravda, že never. Už se mi taky stalo, že jsem dostal Indii, která v klasickém GeoGuessru je, ale jsou tam velice zajímavé státy. Hodně často je tam třeba nějaké ostrovní státy z Pacifiku a tak dále. V čem se to třeba liší od toho Diverse Complete World, který už jsem tady také hrál, je to, že tam nejsou zas tak často fotosféry. Byť ano, někde jsou, nevyhneme se jim, určitě nějakou dostanu i tady. A taky jsou tam leckde, zase neříkám, že všude, ale leckde, nápovědy, které mohou naznačit, kde konkrétně se ten člověk nacházel, když to fotil. Nějaký nápis, někdy vlajka, ale není to vždycky. Já jsem se rozhodl, že si dám 3 hry, přičemž bude to nastavené tak, že se budu moc pohybovat a jedno kolo bude na 2 minuty. Dost už bylo mluvení, vidím, že mluvím skoro 2 minuty, tak si to zkrátíme na 2 minuty, tak. Můžeme se pohybovat, rozhlížet a zoomovat. Pojďme rovnou na to. Tak a tohle zrovna bude fotosféra. Tak tady se moc nepohneme. Atletico. SSD. Bingrenjin. Tak to mi nic neříká. Je tady Toyota. Pánové vypadají asijsky, ale tady jsou zase černoši. SSD. Tyjo. Nevím proč, ale ta vlajka mi připomíná Kiribati. Mám tomu věřit, nemám tomu věřit. Já to risknu. Někde tady třeba. Nic lepšího asi nevymyslím. Co by tady dělali zase ti Japonci? A je to vůbec vlajka Kiribati? V tomhle rozlišení to vypadá úplně hrozně. No ale zakliknu to mám. Žádnou jinou nápovědu tady už asi nenajdu. A to risknu. Dobře. Tak. Kiribati to nebyla, nebo nebyly. Byl to Jižní Sudán. Jeden z nejmladších států. Ne-li úplně nejmladší, ale koukám, že se mi podařilo trefit téměř antipod, tedy místo úplně na opačné straně zeměkoule 18 704 km a logicky žádný bod. Tak, jdeme dál. Tohle bude asi taky fotosféra, podle toho, jak pomalu se to načítá, tak zatím mám na ty fotosféry docela štěstí. Vypadá to jako španělština. Restaurace. Ale nápis teda nikde žádný, který by něco napověděl. DS. To je HN. Honduras. Že by Tegucigalpa. Třeba se. Dobře, ale stát jsem trefil. Opravdu to byla webová adresa HN. Tak těch 159 km je 100% lepších než těch 18 000, skoro 19 000 v prvním kole. Výborně, tak jsem si trošku zlepšil náladu. A Paulino Guterres la Hakiduk. Tak co pak to tady máme? Mně sedal. Mě zatím neříká nic. Hele, že bychom to přečetli. Republika Timor-Leste, východní Timor. Tak to je zákeřnost, protože to si úplně přesně nevím. Tady. Timor-Leste. Že by to bylo Dili. Jako stát asi mít budu. Jo, tady se moc teda pohybovat nedá. Timor Telekom. Tím se jenom potvrzuje stát, ve kterém jsme. Ale jinak tady asi končíme, tak já to odbouchnu. Dobrý, 93 kilometrů. Tady fakt jako ani nevím, jaké hlavní město je východního Timoru, takže jsem ten tak střelil. Ale výsledek docela dobrý. Tak, čtvrté kolo. To bude Asie. Fotosféra. Donny Chai je autorem. No. Tak i kdyby tady byl nápis toho státu, tak v tomhle rozsypaném čaji nemám šanci něco najít. No. By to byla třeba vlajka nebo něco takového. Asi něco. No, budu muset zaklikávat. No, budem asi někde tady. Kdybych zkusil Barmu. To je stát, který člověk většinou nedostane. Dobře, tak byla to nakonec teda Čína. Ale jenom nějakých 500 kilometrů, což zas tak špatný výsledek není. Stát jsem teda netrefil. To je autonomní prefektura. Xinjiang, nebo tak nějak. Vidíte, tak byli jsme v Číně. A poslední kolo? Tomu říkám nadhled. A do kostela šup. Z kostela ven. Jo, to dobře, tak tady teda jako moc možností pohybu není. to je? To je jak němčina tohle? Ale to skoro nejde přečíst. A tohle je angličtina. Ale co je tohle? Já to nepřečtu prostě. Tady věřím, že je napsáno, kde to je. No. Minuta. Ausgang. Tyjo, to je fakt němčina. No ale co teda je za stát? Fajerský ostrovy to nebudou, ne? To je blbost. No ale tak... No tak teď jsem teda zvědavý, co tohle bude. Ale... Tak teda... Zabijte mě, ale Namíbii bych si teda netipnul ani za nic. Tak to byl, přiznám se, docela šok. Je vidět, že jsem tady teda docela sešil naší planetu dlouhými stehy. Zbývající typy byly trošku lepší, měl jsem tam nápovědy, ale no... Mohlo to být určitě lepší, ale teda to poslední kolo mě hodně překvapilo. Jakmile jsem tam viděl němčinu, tak jsem se zamkl na Evropu a nepřemýšlel jsem o ničem jiném. No samozřejmě, no, tam v Namíbii byly krásně vidět ty německé stopy. Lüderitz, Felsenkirche. Dobře, ale dáme si stejnou mapu ještě jednou, nebo respektive ještě dvakrát, abych byl přesnější. A tady se můžeme pohybovat. Co to je za vlajku? Taková splihlá zrovna. Windhoek. Mohla být Namíbie. Namibijská vlajka. A dejme tomu. A ten Windhoek, ten je někde... Myslím v Jihoafrické republice, ale... On byl v Namíbii byl Windhoek, ale teda já jsem si myslel, že jsme na nějaké pohraniční kontrole. A ono je to normálně uprostřed... Tyjo, tak... Za první mě teda mrzí, že mě nedošlo, že Windhoek není v Jihoafrické republice, ale za druhé mě teda překvapilo, že nejsme na hranicích, protože to tak opravdu vypadalo. Ale tak aspoň jsem poznal tu vlajku. To, na všem si člověk musí najít aspoň trošičku toho pozitivního. Sexual transmission. Ojojojojoj. Dobře. Fotil to Ton Pio, což mi asi moc neřekne. Je to fotosféra, takže jako tady. No je to... Je to španělština. To nepřečtu. V pozadí jsou hory. Vypadá to tady trošku jako v Mexiku, já zkusím Belize. Třeba tady. Nicaragua. Dobře. Tak to bylo od toho Mexika kousek dál. A zase fotosféra. Super. Zajímavá skulptura, či jak to nazvat? Trošku jako Stalinův pomník na Vítkově. Ale teda... Takovýhle styl... To by mi sedělo třeba... No, tady jsou černoši. Jsem chtěl říct, že tohle by mi sedělo třeba na Severní Koreu, ale... Ti dva, co tady sedí, tak to určitě jako jihokorejci nevypadají, pardon, severokorejci nevypadají. Je v Africe, kde by tohle mohlo být. A zkusím Kongo, Kinshasu třeba. Etiopie to byla. Ve městě Mekele. Nevím, podle čeho jsem to měl poznat. Tady už se můžeme pohybovat. Faraj Ahmed. Hele, tady bude nějaký nápis. Lamar for elevators. Centr. To je fajn, kdybyste tady měli třeba webovou adresu. Ne? Alkazemi International. No a co dál? Call to rent. Půha, ale ta věž je teda hodně slušná. 42 sekund. Budu muset zaklikávat za chvíli. Ale já zatím teda vůbec... Pakistány tabák. Takže by to bylo Karáčí. Někde tady. Může to být Islamabad, ale bych to čekal hornatější. Jinak, jestli jsem naletěl tomu Pakistány tabák, tak se omlouvám. Dám to třeba sem. Naletěl. Kuwait. No, bylo to takové poměrně moderní, rozvinuté. Co se dá dělat? Pakistány tabák mě zvyklal. A zase fotosféra. Tak je jich víc, než bych si býval přál. Rozsypaný čaj. tak aspoň tuším, kde bychom mohli být, no. Protože jako podle tohohle, kdybych tady neměl nápisy, tak bych řekl, že to klidně může být Evropa. Jo, nebýt nápisů, tak... Dobře, tak já zkusím Čínu. Peking to nebude, tak zkusím Čenčou. A ono to bylo Oužou. Ale Čínu jsem trefil, naštěstí. Takže výsledek horší než v první hře, ale nebyly tam až tak extrémní úlety. Na druhou stranu jsem neměl přesnější typy, takže ve výsledku to dopadlo hůř. A teď si to dáme naposledy, další pětici, po třetí. Tata. Potil to Bial Gimir. No jako mě to láká někam Pákistán / Indie. Ale... Tady se není moc čeho chytit. Já to dám někam tady, jak je Lahore. Tipnu, že je to Pákistán. On je to Nepál. Lokalita plus minus dobře, byť teda nějakých 1200 kilometrů, ale nevím teda podle čeho jsem měl uhodnout, že je to Nepál. Dál. Tak, tady budeme někde u moře asi. Ta vlajka, kdyby byla líp vidět, to by byla paráda. A tohle je zase fotosféra. Medical Hospital. No super. A kdybyste tam třeba ještě ukázali, v jakém městě, nebo stát aspoň, ne, co? Nic. Blbá lampa. Musí překážet. Ach jo. Specialized. A už jsem si myslel, že... Hele. Specialized Medical Hospital. To jste mi toho řekli, děkuju. Teoreticky by to mohl být Egypt. Káhyru. Byl to Egypt. Ta vlajka nakonec napověděla, že tam byly texty v angličtině, taky naznačilo. Dobrý, tak tohle dopadlo líp, než jsem čekal. Třetí kolo. A zase fotosféra. Tak těch si teda dneska užijeme měrou vrchovatou, ale teda... To nepřečtu. Otázka je, jestli je tohle vůbec latinka. Vypadá to, že jsou tady černoši. Takže bychom byli asi někde v Africe, ale... Vlajku nikde žádnou nevidím. Což je docela problém. Olympia. Což tohle by teda asi taky mohlo být v latince, ale... A zkusím Zimbabwe. Nevím. Tak to byla Gvinea. Úplně opačný konec Afriky, skoro se dá říct. Nevím, jestli tam byla někde Gvinea napsaná, nebo třeba, nevím, Konakry. Ohohoho. Tak tady jsme teda hezky v ptačí perspektivě. Stadion. No, ale to nepoznám, to navíc není asi moc velký. Ale to město je poměrně dost velké. Mají tady paneláků poměrně dost. Tohle bude asi vysokorychlostní trať nějaká. Tyjo, ale co je tohle za zemi, že v GeoGuessru není? Další stadion. Tady spousta malých hřišť. Já nevím teda zatím ani kontinent, ale budu muset asi za chvíli typovat. No každopádně, ať to bude cokoliv, tak budu asi hodně překvapený. Protože tady mě jako opravdu nic nenapadá. Spousty paneláků, to je jak nějaká postsovětská republika. Zkusím Turkmenistán. A to bude blbě. Dobře, tak Uzbekistán zkusím. Byla to Čína. Čína to byla. Xi'an. Vůbec netuším podle. Když ta vysokorychlostní tráť, no to je pravda. To je pravda. To si člověk uvědomí až zpětně, že vlastně o tom předtím mluvím a pak při rozhodování to už nezohledním. Ale jestli by mě napadla Čína v souvislosti s těmi řekněme paneláky, byla tam poměrně velká výstavba. Mohl jsem to odvodit, mohl, určitě. Tak poslední hra, poslední kolo, Irga. Tak to mi nic neříká. Fiat Tagliero. Nuts Corporation. Vodil to Stefan Haue. Tak vážení přátelé, já mám pocit, že jsme skončili. No tak jako končíme definitivně, ale v tomhle případě myslím jako s možností dát nějaký přesnější tip. Siemens, Osmara Electric. Jako asi to bude Afrika, ale... A zkusím zase tu Namibii. Klidně Windhoek. Eritrea. Tak jo. Tak. To bychom měli a poslední hra skončila ze všech tří nejhůř. Takže moje hry měly dneska sestupnou tendenci. Co se dá dělat? Tak už to někdy bývá. Každopádně, pokud byste si chtěli tuhle mapu zahrát na GeoGuessru, tak není nic jednoduššího, než do vyhledávacího pole napsat countries you never get, nebo stačí jenom countries you never a našeptávač vám už ukáže tuhle tu možnost na první pozici. Je to zajímavá mapa, mě baví. Přiznávám se, že zrovna v těchto 15 lokalitách se plně neprojevil její potenciál. Prakticky uvědomuji si, že asi jenom u toho východního Timoru byl nějaký nápis, který člověka mohl nasměrovat. Pravda, byly tam ty vlajky, to byla ta Namíbie, pak Egypt, dejme tomu, no. Ale rozhodně, když jsem to hrával mimo kameru, tak bylo těch lépe poznatelných lokalit víc. Nedá se nic dělat. Chtěl bych vám mockrát poděkovat za to, že jste se dívali. Pokud se vám video líbilo, tak samozřejmě budu rád, když mu dáte palec nahoru. Případně pokud jste na kanále noví a tahle videa se vám líbí, tak se můžete přihlásit k jejich odběru a systém vás pak upozorní na každé nově natočené video. Mějte se hezky a zítra v 8 hodin večer u dalšího videa zase ahoj.